V dnešní době děti ztrácejí chuť ke sportu a přestávají se hýbat. To nás děsně štve a chceme s tím něco udělat. Na workshopech jsme si ale uvědomili, že děti skákání strašně baví. Stačí jim jen ukázat, jak na to, a dát jim trochu motivace. Více nám už řeknou ale naši kámoši. Kde jsem? Ahoj, já jsem Švih. A já jsem Hej. A společně jsme vytvořili hru Švihejland pro děti, kterou obdržíš společně se Švihadlem. A my budeme tvé dítě v průběhu výpravy provázet. Děti obdrží hrací kartu, ve které je celkově 10 úrovní, které budou muset zdolat. U každé úrovně najdeš QR kód, který tě po naskenování přesměruje na video se šviháckou dovedností. V každé úrovni jsou 3 obtížnosti. Za ty děti získávají hvězdičky, které si nalepí do hrací karty. A jestli získají všechny 3, tak obdrží odměnu, kterou si nalepí na korálky, a za dokončení celé hrací karty obdrží diplom a zlatou pečeť. Hru Švihejland jsme vytvořili, abychom děti naučili skákat, aby zlepšili koordinaci, ale hlavně, aby je pohyb bavil a vytvořili si k němu vztah. V balíčku obdržíš nejen hru Švihejland, ale taky švihadlo navržené přímo pro děti. Krátká odolná rukojeť a barevné korálky. Lanko se nekroutí a děti se rychleji naučí techniku. Můžeš si vybrat z několika barev rukojetí a nakombinovat si barvy korálků, které si dítě pak samo sestaví. Nastavení délky, sestavení švihadla, přenosný pytlík a různé typy na vychytané barevné kombinace korálků. To vše najdeš v naší pestrobarevné krabičce, kterou si děti zamilují. A aby toho nebylo málo, tak součástí balení je ještě omalovánka a pastelky. Tak co, pustíš se s náma do výpravy?